Krásné poledne a dobrou chuť, vážení přátelé, pokud právě obědváte. A pojďme si trošičku rozebrat ty důsledky teďkon sekundární a terciální těch různých sankcích. Kde je vlastně pravda? Kdo tu pravdu určuje? Kdo rozhodne o tom, jaká z těch zpráv je informativní, jaká je dezinformace, kde je vyložený hoax, fake news a podobně, jak je teď moderní říkat, čemuž samozřejmě chápu, že starší generace nemohou rozumět, protože jsou to anglizmy, které prostě neznají. A kdo to určí, tu pravdu? Kde je ta ověřená informace? Je to od člověka, který tam bydlí v té dané oblasti, když je třeba ruské národnosti, nebo naopak ukrajinské národnosti? Kdo to rozhoduje? To je věc, která je velice podstatná pro pochopení toho, co se vlastně děje. To znamená, já osobně s těmi informacemi nakládám tak, že je pozbírám, jako odpad například, analyzuji si je z nějakých vědomostí, zkušeností a znalostí a poté si vytvářím ten obraz. A já vám ho teď sdělím tak, jak ho vidím já z toho ekonomického hlediska. Z ekonomického hlediska je to tak, že Ruská federace se od roku 2008 potýkala s obrovskou recesí a s velkými finančními problémy, proto vydávala takové množství dluhopisů jejich centrální banka, které dodnes splácí. My jsme na tom nebyli jinak, ale skutečně ta krize, která vzešla z půjček nadměrných, když to hodně zjednoduším, ze Spojených států, a obrovská ta bankovní a hypoteční bublina, která splaskla, jak vždycky s oblibou říkám, šli jste si pro motorku, odcházeli jste ze 400-metrovým barákem obytné plochy, to jste nemohli splatit prostě. Takže kdo za tím tím stojí, za tady těmi opakující se mi krizemi? Jsou to finančníci velcí? Je to nějaký, jak mi tady píšete, nový světový řád na stolení? Je to samozřejmě klidně možné. Já nejsem příznivcem žádných těch spekulativních a šokujících zpráv o nových světových řádech, ale na druhou stranu také nejsem slepý a hluchý k tomu, co se děje například v Kanadě. Takže ono je potřeba vždycky ty informace vyváženě zpracovat a nějakým způsobem je podat. A každý to podává jinak. Ruská federace momentálně velmi posiluje rubl a nějakým způsobem se stabilizuje ta ekonomická část. A jakmile Rusko najde nové trhy, a to si myslím, že bude velmi rychle, jako je Indie a Čína, tak v podstatě budou schopni saturovat ten výpadek, který teďkon mají. Mohou si vytvořit nějakou vlastní alianci asijských států, něco ve smyslu Evropské unie u nás v Evropě. A stejně tak podívejte se, že Evropská unie se dělí také na několik částí. Maďarsko, Polsko, největší kritici Evropské unie. Takže ono se nakonec může stát a tím důsledkem té finanční krize nastávající bude, že se rozpadne Evropská unie, tak jak ji známe, a v podstatě bude nastolen nějaký nový v uvozovkách světový řád, ale který nevzejde ze Spojených států, ale vzejde právě ze strany asijských ekonomik, které jsou velmi silné a jsou silné díky lidským zdrojům, HR, protože mají prakticky nevyčerpatelné lidské zdroje. Jsou to obrovské státy, my se tady bavíme o 5 největších státech světa. Rusko je na prvním místě. Takže ono, já bych byl velmi opatrný v nějakých finálních rozhodnutích o tom, že je tato strana nebo tato strana správná. My jsme mezi půlkami, jak s oblibou říkám, velmi nerad a podle toho bychom se také měli chovat. To znamená, my bychom měli obchodovat se všemi, kdo nám obchod nabízí, za nejvýhodnějších podmínek pro nás. A to já považuji za win to win, vítězství k vítězství. A zároveň by nás to mělo stát 20% práce a měli bychom z toho mít 80% úspěchu, což je Paretovo pravidlo.
Jenomže tady tím my se neřídíme, my se řídíme tím, že hledáme řiť, do které můžeme zalézt, už nikomu nejsou vidět ani boty, ať je to na východ, nebo je to na západ, a vždycky to tak u nás bylo a podle mě to tak vždycky bude. A z toho samozřejmě vznikají ty problémy. Proto česká ekonomika je na tom teď nejhůř ze všech ekonomik Evropské unie v podstatě. A nebo patří mezi první trojku, neberte mě za slovo. A ty dopady tady budou velmi tvrdé, protože Češi si zvykli samozřejmě na plné košíky. Ono se na to zvyká velice snadno. A teď to bude všechno jinak. Dále bude problém, a ten už je, surovinový. Takže máme energetický problém, surovinový problém, zpomalení kol ekonomiky, takže stagflace, tam se není o čem bavit, inflace letí nahoru. Nákladová inflace se velmi brzy promění v poptávkovou a v podstatě začnou nějakým způsobem nabíhat mechanismy, které se snaží nastavit Česká národní banka, ale s nějakým zpožděním. Takže vítězové této krize, která nás teď čeká, která bude opravdu jedna z největších, ne-li největší po druhé světové válce, tak bude z těchto třech atributů. A můžeme si za to sami. To vám říkám úplně na rovinu. Závoj schovaný pod problémy s covidem a tak dále, tak dneska si snad troufám tvrdit a myslím si, že nebudu sám, že skutečně šlo pouze o nějaký zastírací manévr. A alibismus, stejně jako je alibismus, válka na Ukrajině. Protože na tom mají zájem ty mocnosti, které samozřejmě nás tady jako loutky vedou. A je jim úplně jedno, že zmizí z mapy nějaká Česká republika. To je vůbec nezajímá, samozřejmě nebuďme naivní. Takže přátelé, já se těším na diskuzi vaší a pojďme o tom debatovat. Sem slušně a věcně. Mějte krásný den, přátelé.